Tak co ty, kočko, nebolelo tě to, když jsi spadla z nebe? Nenechte se rušit. No, tak... Tak co, těšíš se na randíčko? Strašně. Co děláš? Já jdu s váma. Ne, nejdeš s náma. Jdu, mě to maminka dovolila. Cože? Mě to maminka dovolila. Ne, nepůjdeš s náma, jo? Nepůjdeš s náma. Mami! Můžu si počít taky ten tvůj topík s růžovej, s těma oranžovýma pruhama? Ne, ty jsi mi ani nevrátila to minulý tričko, co jsem ti půjčovala, kde je? Já jsem ho půjčila krátce, ale ona fakt říká, že už mu ho zítra vrátí. Ona ho vypere a no jasně, takže ti nic nepůjčím. Prosím. Ne. Koukej, co mám na sobě, mami! Ahoj, mami. Čau, holky, tak jak bylo ve škole? No, mami, já jsem dostala trojku z dějepisu. Trojku z dějepisu? To se ze mě snad děláš srandu už. I to se dá naučit. To není o tom, to není logický předmět. To je jenom o tom, že ty se šlíná se to neučit. O ničem jiným. A co ty, Růženko, co ty ve škole dneska? Maminko, já jsem dostala 5 z matematiky. Broučku, to nevadí, to se stane, to je matika, to nějak pořešíme. Já vím, no. No a co ty koukáš? Běž udělat myčku za ten dějepis. Segro, fakt, trojka z dějepisu. Fakt nechápu. A my si dáme zmrzku, abys neměla stresný 5, tak skočíš pro ní? Já. Ty seš zlatíčko moje, viď? No. Ahoj. Ahoj. Čau. Tak na co budeme koukat? Máš tam něco dobrýho? No, já mám jeden film, který bych ji chtěla ukázat. Jo, tak schválně. Můžete koukat s váma? Tak co pouštíme? To byl vtip. Holky? Co to je ten ručník tady od vás zase? Běžte ho uklidit do koupelny. Běž ho uklidit do koupelny. A proč ne, Charlie? Já si čtu a on hraje videohru. Ona je na to ještě malá. Běž to uklidit. Ježišmarja, ještě hádat se mnou bude. A co ty, lásko, vyhráváš? Ještě jo, skoro. To zvládneš, já ti věřím. Je. Pardon, já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli chcete vodu? Ne, nechceme. Dobře, no. Zavři ty dveře! Můžeš mi říct, proč máš moji bundu? Protože se mi hodí k outfitu, asi ne. No a co, to je moje? Mamka mi to dovolila. Můžeš si maličko cucnout jenom tak jako malinko. Ale ne, že mi to zase vypiješ celý, jo? No, ale... Děkuju. Tak co? Už jste si dali pusu? Ještě pro kolutr. Ten seconds later. Jako fakt? Já myslím, že Agina si něco vzala trochu. Protože ona má, že ráda sýr. Včera. To je moje rtěnka. Jsi to jenom půjčila, ježiš. Charlie. Ano? Prosím tě, mamka řekla, že máme spolu uklidit myčku, tak pomůžeš mi, prosím? Jo. Hele, jako fakt promiň, ale já musím za 5 poslat učitelce úkol, takže já musím ho rychle dodělat. Jsi reálně uklidila jednu vidličku. Sorry. To je boží, Charlie. Oh.
tě břicho? Jak to? Trojku z dějepisu, to ze mě děláš srandu, snad ne? Teď to se dá jednoduše naučit. Na tom není nic logického, to je jenom o tom, že ty se šlína. Profi, já jsem se smála. Já se fakt omlouvám. Je. Au. Zavři ty dveře! Jo, já myslím, že to je fakt. Tak ještě jednou, přivři je takhle jenom a zakřiš to na ní ještě jednou. Zavři ty dveře!